V květnu letošního roku se ve Svitavách na jeden večer zastavila živoucí legenda české pop music Helena Vondráčková. Bylo to v rámci koncertního turné Helena Show 2003, které zpěvačka absolvovala s doprovodnou skupinou Charlie Band. Koncert proběhl v sále centra Fabrika Svitavy. Tak dnešní koncert bude takový průřez vlastně mojí kariérou. Začínáme takovou směsí 60. a 70. let písní. Všude, kde jsme to tedy už vyzkoušeli, tak to má ohromný úspěch. No a pak postupně po dekádách to tak jako všechny ty největší hity se objeví v průběhu celého koncertu, jinak tam dnes mám báječného kamaráda a stepaře tanečníka Tomáše Slavíčka, který je několikanásobný mistr Evropy, světa i se svojí krásnou skupinou tanečníků a tanečnic. No a jinak spolu taky stepujeme a tančíme, hraju na konga a to je asi tak všechno. Stejně jako všechny ostatní koncerty letošního turné, byl i ten svitavský přenášený na led stěnu a doplnila její unikátní videoprojekce. Zazněly nejen osvědčené hity, ale i písně ze 70. a 80. let v nových aranžích a také novinky z posledního studiového alba Tvrdohlavá. Co ty o tom víš? Co ty o tom víš? Doprovází mě už hodně let skupina, která se říká Charlie Band, podle kapelníka Charlieho Blažka. A jsem s nima moc spokojená, protože jsou to báječní muzikanti, pak mám dvě dívky sbor, které mě tež doprovázejí. No a celou partu lidí, kteří dělají sound i světla, takže jsme vlastně taková jedna velká rodina. Jsem politik, jsi státý, víš, jsi zaš je stát, víš, kolik je zemí, tak tolik je mě, a kolik je státu, tak tolik je mě, a peníze znamenají mění. Ten, kde je má, může mít zítra, kde každý ví, čas je země. Na hudební scéně působí Helena Vondráčková od roku 1964. Dosud vydala více než 90 dlouhohrajících desek a celosvětově prodala neuvěřitelných 200 milionů hudebních nosičů. Mimo to je nositelkou řady domácích i mezinárodních ocenění. Účinkovala v mnoha úspěšných muzikálových projektech, stvárnila několik rolí ve filmech, pohádkách a seriálech. Čas nechce stát, každý ví, čas jí se mě.
třeba sledujete tu hudební scénu světovou, je tam něco, co vás teď zajímá, co i vás třeba oslovuje? No tak samozřejmě, že to sleduju, protože hudbu miluju a i některé věci třeba si transportuju nebo transformuju do svého pořadu a mám spoustu zpěvaček, které zbožňuju a které jsou pro mě takovým vzorem. Třeba jsem viděla koncert Celine Dion, který byl prostě úžasný, nebo v O2 Areně jsem viděla můj dávný vzor Barbra Streisand. Taky jsem tam občíhla jeden takovej fígl, který vám neprozradím, ale pro mě je velmi důležitý. Já bych vám teď ráda zaspívala jednu písničku, kterou složil před mnoha lety Karel Svoboda se Zdeňkem Rytířem. A jsem si jistá, že si vůbec neuvědomili, že by někdy tahle píseň po těch mnoha letech mohla být tak aktuální. Thank you.